Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Zdravím vás lidi, mé jméno je Pepa a vítejte u dalšího Let's Play na Mafii. A další mise je návštěva lepší společnosti. Doufám, že se tady ten díl bude líbit. A tady ta mise se dá udělat několika způsoby. Takže to nebudu zdržovat a můžeme jít na to. Tak, návštěva lepší společnosti Salierio Bar. Všichni mi naštěstí uvěřili, že je Frank opravdu mrtvej a že jsem se zbavil těla. A tak se konal Frankův pohřeb bez Franka. Mafiáni mají ve zvyku důležitým figurám pořádat velkolepý pohřby, v jejichž průběhu zapomínají na nevyřízený účty, které mezi sebou mají, nebo v případě mrtvejch měli. O mrtvejch jenom v dobrým, to je zásada každého gangstra. Aspoň na pohřbu. A tak se stalo, že na pohřbu nebyl jenom Salieri a naši lidi, ale i Morello a další gangstři a každý měl nad hrobem dlouhou řeč o svým nešťastně zesnulým nejlepším kamarádovi Franco. Morello si dokonce se Salierim se slzama dojetí v očích štkali na ramenou, že to skoro ani nevypadalo, že si ještě včera šli tvrdě po krku. A zítra zase půjdou. Frank měl asi někde v Evropě těžký mrazení v zádech. Dá se říct, že všechno dopadlo dobře, jenom jsem si ještě musel vymyslet něco o Frankově rodině, protože Salieri chtěl samozřejmě nebohou vdovu po svým kamarádovi zabezpečit až do konce života. Odpočívej v Evropě v pokoji, Franku. Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, prý má i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve své vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostanu? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít. Jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se do Nesalieri. Tak, seš tady Luigi, jo? Takže se tě zeptám. Dona Salieriho to s Frankem pěkně vzalo. Má asi výčitky svědomí, ale podle mě si nemá co vyčítat. Tohle musel udělat. Je lepší čestně zemřít, než zradit rodinu a žít jako psanec. Dona Salieriho to s Frankem pěkně vzalo. Má asi výčitky svědomí, ale podle mě si nemá co vyčítat. Tohle musel udělat. Je lepší čestně zemřít, než zradit rodinu a žít jako psanec. Tak co, co mě řekneš ty, Dona Salieri? Ani nevíš, jak mi chybí Frank, Tome. I když nám takhle zavařil. Dalo se s ním dobře popovídat.
Ani nevíš, jak mi chybí Frank, Tome. I když nám takhle zavařil. Dalo se s ním dobře popovídat. Tak vy nic jiného říct neumíte? Ty vole, to jsem nevěděl, že tady seš ty sama. Ty vole. Radši už běž, práce nepočká. Ty vole, já vím. Nebudu tě teď moc zdržovat, Tome. Měl bys už jít, aby se Don nezlobil. Radši už běž, práce nepočká. Jo, jasně. Tak jo. Tyhle já najdu ještě, ne, ty vole, Paulího někde zašitýho, ne? Tak jo. Co to bude? Nic. Ahoj, tu Tome. Omlouvám se, že dělám takový blbosti, jo. Ale... Měl bys už jít, aby se Don nezlobil. To jsem nevěděl, že se dá toho sklo takhle nádherně rozbít, jo? Takže nebudu dělat žádný blbosti a teď jdu s Hávincem. Pro nějaký zbraně. Tak jo. Dobrý večer, Vincenzo. Dneska v noci jdu na menší loupačku. Potřeboval bych něco na tichou prácičku. Tome, na to by ti mělo stačit, stará dobrá pálka. Když si někoho praštíš zezadu do hlavy, ne, tak se neprobere. A pro jistotu si vem tady ten Colt 1911. Držím ti palce, Tome. Grazie, Vincenzo. Díky, Vinci. Proč si nemůžu vzít jedno? Thompsona. To fakt nevím. Tak jo. Zeptáme se Ralfa, co pro nás má, nebo nevím co. Co potřebuješ? Tak nic. Takže... Pohodka, že jo. Nastoupíme a jedeme. Tak, a jedeme za Salvátorem. Tak. Takže teď jdeme za Salvátorem, který prý umí otevřít každý safe v Americe. Jo, a ty dokumenty se můžou ukrást různý způsoby, spíše jak překonat stráže se dá udělat různými způsoby.
ty stráže jsou, se tady udělat různými způsoby, no. Takže... asi tak. Ale to vám nemusím ukazovat, že jo? Já jsem rád, že jsem to takhle nádherně vybral. Že jsem se nerozbil ještě toto. O to osvětlení veřejný. Tak jedem. Zdravím vás, pane, můžeme vyrazit. Skvělý, tak jedem. Takže ty prej umíš otevřít všechny sejfy v Americe. Skoro každý, pane. Jak ses to naučil? Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy mění a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý ofíšek. Tak. Tak. Takže doufám, že se mě to zase nevypne uprostřed mise. Protože by to bylo fakt dost nepříjemný. Tak. Tak jsme tady. Takže teď vám to ukážu, ten první způsob a ten je dost rušný. A zeptáme se teď Salvatora, protože to nejde, že jo? Dokázal bys otevřít tohle? Můžu to zkusit, pane. Koukejte, jo, teď. Vejdeme dovnitř a budu mít kilo. A já budu mít pořád těch 98. A je to, pane. Díky, Salvatore. Absolutně tiše a dělej přesně to, co ti řeknu. Počkej tady.
Vezme si klíč a pumpovku. A teď? A teď uděláme rušno. Tak jo. Tak. Ty vole. Tak, teď by to byla druhá možnost, jo? Přesně to, co ti řekl. A Salvator to má. Počkej tady. A má 100 životů, vidíte? Klíč si vezmem, pumpovačku a jdeme na dalšího.
Tak, počkáme si. Tak a jdeme. Pojď za mnou. Tak, sejmuli jsme pokojskou, to by nám dělala problémy. Tak. Tak. Jo, a jdeme. Tak ukaž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Vypadá to, že bychom měli rychle zmizet. Mám to, pane. Šlo to jako po másle. No jasně. Všechno jak má být, šéfe. Tak a jdeme. Utíkej, Salvatore. Ty vole. Tak jo. To jste už viděli. A utíkáme. Tak, pojď, Salvatore.
Dobrý den. Ty parchante. A jdeme. Pojď, Salvatore. Salvatore, odevři to auto. Můžu to zkusit, pane. Tak dělej, Salvatore. Nemáme čas. Já tě hlídám. A je to, pane. Máme dokumenty? Ano, máme dokumenty. A jedeme. Tak, a jedeme. Dělej, Salvatore. Díky, že jsi to naučil, Salvatore. Tak a jedeme. Tak děláme. Tak a jedeme. Hodíte mě domů, pane. Vidím přes ulici u starého lupu při podměstu. Jasně, Salvatore, hodíme. Tak. Jedeme. Tak, jedeme. Díky, Salvatore, že jsi nenaučil ukrást tady to auto. Děkuju mnohokrát. Tak, děkujeme. Díky, Salvatore. Díky mnohokrát. Jasně, že tě hodím domů. Tak a jedeme. Tak. Tady si to zkrátíme. Přestaveniště. Kreténe! Tak a jedeme. To je vončo. Ta lekára je tak boží. Tak. Tady bydlím. Díky moc. No, doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem si málem nadělal do montérek. Taky doufám. Dobře se vyspí. Taky doufám. A jedeme do celého baru. Mám pravdu. Ano. Jedeme do celého baru. A tady z toho pro dnešek byla tady ta mise. Takže... A Lukas nemá otevřeno. Ale máme tady to fáro, který nás naučil odemknout Salvatore. Takže moc krát díky, Salvatore. Tak jo. Promiňte za tu ránu do toho mikrofonu. A taky neumím i řídit, že jo? Že? Viděli jsme prokurátora. Nechci dělat spoilery, ale vypadá jako jeden týpek, který ho uvidíte. Vypadá jako jak se to nazývalo? Pepe? Ne. Prostě něco s Pepou to bylo. Prostě tam budete mít tu podobu.
odhalím si to nějakej 70 a policie mě nezastaví. Myslím tím 70 mil za hodinu, jo? Tak. Tak. A jedem. Zaparkám si nový autíčko. A tady to oranžový tam bude, a to oranžový tam bude mít taky. Tak. Tak. Vypneme motor a jdeme za Ládem Salierim. Tak. Adios, tramvajos. Bam, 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 bam. Tak. A jdeme. A jdeme. Takže do garáže nám přibylo nový auto, a to je Silver Fletcher stříbrná. Takže jdeme dále. Takže tady to ukončím. Další mise bude skvělý obchod. Doufám, že se vám tady ten let's play líbil. I když jsem to tam několikrát nabořil. A málem jsem taky chcípl. A jak jsem řekl, že je kusolvátoroj. Takže v pravém horním rohu uvidíte logo Key4U, který je můj partner. Takže děkuju, že je můj partner Key4U a taky na něj budete mít odkaz na Key4U. Takže a taky doufám, jestli se vám tady to když ten let's play se vám líbil, tak můžete dát like. I když se vám nelíbil, tak můžete dát i dislike, že jo. Jestli se vám to líbilo ještě víc, tak to můžete i sdílet. A jestli nechcete, aby vám unikly další díly Mafie nebo nějakých jiných videí, tak mě můžete i odebírat. A budu se taky těšit na vaše komentáře pod videem. Takže jo, a taky mě můžete sledovat na Twitteru a na Facebooku, na mý fanpage. Takže tady to by bylo opravdu všechno. Zatím se mějte a čau!